Pokračování tady máme dalšího hráče, Tomáše Brauna. A když ty se ptáš, tak já odpovím. Tak to mě pár slov o tobě, kdybych se náhodou zmínil, tak mě oprav. Narodil jsem se v Hořovicích, 20 let, svobodný, zadaný, to mám otazník. Nezadaný, tak holky máte šanci. Vydrželo. Bydliště Zaječov, post útočník, dobrá kopací technika pravou nohou, ale sem tam dokáže něco kopnout i tou levou. Neduji, občas si dělá na hřišti, co chce, náladový, na hřišti hodně komunikativní ke spoluhráčům, někdy až moc vymýšlí, přednosti, zkušenosti z vyšších mládežnických soutěží, rychlost, zakončení, myšlení, hra s míčem, klubová kariéra, tělovýchovná jednota Sokol Zaječov, SK Hořovice, Český Lev Beroun, SK Hořovicko a to je Zaječov nyní. Suvka i přes svůj mladý věk a možnost porvat se o místo v divizním kádru Hořovicka dal přednost návratu do Zaječova, kde spolu se svými vrstevníky a dalšími členy týmu společně zvedají fotbal v Zaječově. Reprezentační kariéra také prozatím nula. Prozatím. Pustíme se do další části a to je rychlokvíz, takže rychle si budeš odpovídat to nebo to. Takže jedem. Fotbal, hokej. Fotbal. Pivo, víno. Pivo. Koníček, misionář. Misionář. Sparta, Slavia. Sparta. Na kole, pěšky. Autem. Rande, finále Ligy mistrů. Romantická večeře při tom koukám na fotbal. Hořovicko, Zaječov. Zaječov. Blondýnky, Zrsky. Blondýnky. Léto, zima. Léto. Trénink, zápas. Asi zápas. Rumula, Kofola. Rumula. Real, Barcelona. Real. Párek, Boost. Boost. Hodně práce, nuda. Nuda. Vana, sprcha. Sprcha. Utonutí, zmrznutí. Zmrznutí. Chytrá a ošklivá holka, nebo hloupá a hezká holka? Pff, to nedokážu říct. Sladké, slané. Slané. Zápas dopoledne, zápas odpoledne. Asi dopoledne. Ambro, šimi. Šimi. První věc, kterou ráno uděláš. Starou, zase už je tradice, tak to musím říct. Dobře. Tak, pustíme se do otázek, které ti položili fanoušci nebo prostě lidi na internetu. Tak jedem. V kolika letech jsi začal s fotbalem? Jo, myslím si, že v 6 letech tady to bylo. Kdo tě k němu přivedl, druhá otázka? Asi táta. Řekni svoji dosavadní kariéru, úspěchy a neúspěchy. Jo, tak asi druhé místo v kraji, s Hořovicema, a rád si ligu Berouně. Na jakém postu nejraději hraješ a proč? Asi v útoku, rád dávám ty góly. Jsi levák nebo pravák? Pravák. Kolik dlužíš Vašek Romů v práci? To je tým 6. S kým si v týmu nejvíc rozumíš? Asi se všema, ale poslední dobu nejvíc jiným, jelikož v práci se s ním hodně bavím. Uh-huh. Jsi jednoznačně nejlepším střelcem A mužstva Zaječova. Gratuluji. Mám na tebe 3 otázky. S kým si na hřišti nejvíc rozumíš a naopak? Asi nejvíc to bude s Michalem, jelikož jsme spolu v Hořovicích hodně hráli. Uh-huh. Jak to vidíš s postupem do okresu? Určitě byl to hezký, no a s tím jsem sám šel. Jak by si v případě postupu mančaft doplnil? To by asi nebylo potřeba, jakož to je hned od koncem a tady náplavě nechcem. V poměrně mladém věku jsi odešel hrát za Hořovice, proč? No, tak určitě vyšší třída, tak se to nabídlo, tak proč to neskusím. Uh-huh. Co nebo kdo tě vedl k návratu do dresu Zaječova? A určitě kluci a parta něco tady, ten zaječovský fotbal pozvednout. Hrál jsi ještě nedávno za Hořovicko, máš nějaký úspěšný moment nebo událost tohoto působení? Tak úspěšný určitě, že jsme postupili do krajského finále, který jsme bohužel prohráli, ale to považuji za docela úspěch. No. Taky 4x jsem lepší třeba z dorostu. Mm-hmm.
Mohl jsi si zahrát divizi v Hořovicích. Proč sakra Zaječov ve třetí třídě? Tak ty Hořovice, teď samý Pražáci a to není nic pro mě. Hlavně tady ta parta, kamarádi a všechno můžu tady. Kdo je tvým fotbalovým vzorem? Rosický. Jaký trenér, který tě doposud vedl, na tebe měl největší vliv a proč? To bude asi Menzel v Berouně. A proč? Tak měl tu nejvyšší licenci, rozuměl tomu, měl hrozný zkušenosti, takže si myslím, že nám toho dal nejvíc. V čem si myslíš, že jako fotbalista jsi nejlepší, nebo co ti dej nejlíp? V čem oproti jiným vynikáš? Tak občas ta rychlost a někdy to zakončení, když se dobře vyspím. V čem naopak zaostáváš a co je ti vytýkáno? Asi hlavičky a kecání, no. Ale jako už se má to asi těžko bude jít. Kromě fotbalu věnuješ se jiným sportům, jakým? Asi ani ne, ale určitě ve škole všechny možné sporty jsme hráli. Máš nějaký rituál před zápasem? Asi ani ne, jenom se nerozvičuju vyrezu, jinak nic. Co tvá tréninková docházka? Je vzorná nebo spíš naopak? Jaký máš názor na dodržování docházky na tréninky? Já chodím furt, ale jsou to jedinci, kteří přijdou jenom za půl roku, no, a je to nic moc, určitě by to chtěl zlepšit. S kým v týmu si nejvíc rozumíš, tak to už si asi odpověděl, že jo? Kdo s fanoušků tě dokáže nejvíc vyhecovat? Tak asi ty ožralí zavěří, když zvou při nějaký sporný moment, jo. Dokáže tě během zápasu něco srazit tak, že tě to pak nebaví? Asi neprodnívám šancí, no. Kdo je lepší trenér, Ambro nebo Šimi? Řekni nám jejich přínos pro klub a také hlavně, jaký vliv mají přímo na tebe. Tak to je těžký porovnávat, oba jsou dobrý. Nevím, v čem mám takhle srovnat. A na tebe má nějaký vliv? tak to se musí brát, ale jako trenér je to super. Kdo z kádru Zaječova je nejlepším hráčem podle tebe? Tak tady je nás víc určitě, určitě rád je Šimi. Láďa Vouka teď začal, ty zkušenosti tam jsou, Míša Munger. S kým si na hřišti nejvíc rozumíš, to si taky už odpovědám. Michalem. Raději kvůli dáváš nebo na ně nahráváš? Ale obojí, no. Jistý asistence je dobrý pocit. Máš nějaký cíl, jakého bys chtěl jako hráč dosáhnout? Už asi ne, už to kleslo. Akorát za Zaječem si zahrál přesně. Máš přítelkyni? Nemám. Kolik bys chtěl mít dětí? Dvě. Kolik jsi dal v jednom zápase nejvíc gólů a jaký to byl pocit? Tak to bylo asi přípravce 7, no, ale tak to jsem moc ještě tak nebralo, ale asi 5 hořovicích radostů si myslím. A nedobro taky ne. Ale to bylo přátelé, no. Tak počítám. Kdo je podle tebe nejoblíbenější hráč ze všech Zaječově? Asi jedný já, si myslím. Máš oblíbené číslo, se kterým hraješ? 7, po rosickém už odmala. Jakému klubu fandíš ve fotbale a v hokeji? Tak v Česku určitě Sparta, tvoje oboje a zahraniční Chelsea. Čím jsi chtěl být jako malý? To si já nepamatuju, asi chtěl být něčím takovým. Jaký jsi měl vysvědčení v první třídě? Asi sami jedni. Tvůj fotbalový vzor celosvětově a vzor hráčů ve tvém okolí? V okolí, tak to nevím, ale určitě Rosický za Gierem. Jaký film v kině jsi viděl naposled? Tak to nevím. Jsem tam mluvil. Takhle si nebyl. Nepamatuju si. Nejhezčí holka ze Zaječova? Radši říká nevím. Jasný. Kdo byl dle tebe nejlepší trenér z té Zaječov? Tak já si pamatuju jenom vlastně tyhle dva a Tondu, ale to asi to nejde srovnávat, já se mi tady moc nezažil. Máš nějakou vtipnou vzpomínku z dětství? Tak teď si zároveň zrovna nevybavím, no. Takže asi ne. Asi ne. Co na tvůj přestup do Zaječova říkal táta? Do teďka je z toho celý nesvůj, ale ještě ani jednou se nebyl podívat. Ne? Tak celá se to zlomí. To bylo chybu. Tady bychom hráli tak já třídu. Jo. Tak to taky není nemožný, ne? Myšlenka, že strávíš, příštích 365 dní, jeden rok, na malém pustém ostrově bez civilizace, sám, pod nebí středomořské srovnatelné s Itálií. Sebou si můžeš vzít 5 jakýchkoliv věcí. Žádnou přítelkyni, dívku, přítele, maminku, ani kočku. Na loď zapomeň úplně. Co si vezmeš? Z ostrova se nesmíš celý rok vůbec hnout, takže kterých 5 věcí bys si tam vzal? Tak
Tak určitě jídlo, pití. Asi telefon. Tři. Míč asi bych si vzal. To by stačilo. Ještě jednu máš možná. To by stačilo. Mě to stačilo. Já jsem skromně. Mě to stačilo. Ty zvíří tady nepotřebuji. Umíš vyměnit kolo u svého auta? Ano, umím. Hráš si vysoko v Hořovicích a i podle gólu je vidět, že fotbal trochu umíš. Po kom máš takový talent? Jo, to by mě nějaký zajímalo. Lidi, nikdo moc fotbal nehrál, tak nevím. Hrál u nás byl bulvární hokej. Jaké máš ambice se současným týmem? Určitě se zahrát hokej, znovu, pak se uvidí. Máš sám ambice hrát vyšší soutěž, i kdyby to nebylo v dresu Zaječova? To se těžko odpovídá, no. Teď jsem Zaječova, jsem spokojený. Hrál si v Hořovicích s Radkem Tomáčkem, jeho bráchou Pepou a Michalem Ungrem. Řekni nám o každém jeho kladné a záporné vlastnosti na hřišti. Tak rád si určitě rychlost. Míša taky ta rychlost. A Indy, ten se teď hrozně zlepšil, takže na něj nemůžu říct půl slova. Takže záporné vlastnosti. No, tak rád si to hledám těžko. Občas teda vymýšlím nějakou krávinu. A Míša občas se ukopne, že může nahrát, ale tak to je, to se tam musí brát. A na jiném teď nevím žádný, možná výběhy, no, to by mohlo lepšit. Kam chodíte po zápase? Jde celá parta společně probrat zápas, anebo se rozhodnete za přítelkyněma a rodinama? No jak no, ale většina určitě jde do hospody. Chodili jsme do lidáku, když fungoval teda, ale no, teď nevím, co bude. Kdo s týmu nejvíc v hospodě slaví? Zapíjí prohru a i výhru. Tak to je těžké, určitě ty, když jdeš, ale tak asi všichni, jako většina z nás je tam se právě do rána slavit, no, takže je to super. Kam pojedeš v létě na dovolenou? Na Horlík, tak možná, s klukama chlastit. Zajímáš a znáš historii fotbalu u nás v Zaječově? Víš například, kolik gólů dal historicky nejlepší kanonýr Zaječova a kdo jim je? No je to Hanáhez, ale kolik přesně to nevím. Něco si říká, něco přes 500 gólů. Chtěl by se mu, to tady píše někdo, chtěl by se mu v této metě přiblížit a překonat jí postup případně? No, tak to asi nevím, jestli je reálný. To by musel hrát fungovat Bčko proti nějakým osickým Bčkám. Když vezmeš posty, jaká skupina je nejlepší a která má největší zásluhu na výsledcích posledních tří sezon? Obrana, naše obrana, útok, záloha anebo brankář? Já si myslím, že všichni tady fakt nebudu říkat konkrétně. Myslíš, že má Zaječov na okresní přebor? Myslíš, že ve zbývajících kolech se porvete ještě o postup? A chce vůbec Zaječov postoupit? Já si myslím, že určitě se porveme, že na to budeme mít. A myslím si, že asi budeme chtít postoupit. Tady ukážu, že tady nehrál jako dobu a myslím, že konečně na to kádr tady je, takže si myslím, že to zkusíme. Když se to podaří. Tak, to byla poslední otázka. Na závěr ti poprosím, jestli vzkážeš nebo tvý slovo na závěr fanouškům nebo případně konkrétním osobám, můžeš se vyjádřit, jak chceš. No tak určitě nás také pobude jako teď, je to znát a určitě to hrajeme pro vás, taky pojďte nás podpořit. Tak jo, díky Tomáši.